Ahoj, opět se hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Total War Warhammera z našeho Let's Play za Norsku. Jsme po velké bitvě proti, jak oni se jmenujou, zimnímu zubu. Frakce zimní zub. Jsou nějaký barbarští, norskanští válečníci. Jejíž armáda je tvořena hlavně troly, 6 trolích regimentů, sice lehce pocuchaných, ale furt z 9 je tady 6, 6, 5, 4, 5, 5, jo, furt je tady nadpoloviční většina z těch regimentů. Přestože jste mi radili, že teda po spojování Wulfrikovy armády na ně budu moci zautočit a dorazit je, po spojování by mi vznikly, kolik je tady, 90, jeden regiment, tohle bych nepospojoval nějak. Tady by mi totiž tady potřebu kolik? Tady potřebu nějakých 27, takže mi tady zbyde 21. To je už nepospoju, takže tohle pospoju, tohle zůstanou. Tohle nic. Tohle pospoju, tohle pospoju. Tohle pak ten zbytek pospoju s tímhle. A toť vše, tady by mi zůstaly takhle tři vlci. A takže bych měl poloviční regiment, Wulfrika těžce zraněnýho. Jeden regiment, druhý poloviční, třetí, dvoutřetinovej, čtvrtý, pátý, šestý, sedmý poloviční, osmý skoro žádnej. Jo, a šel bych proti šesti trolým regimentům, a to teda ještě za příštím kole, mě by se to lehce teda vyléčilo, ale nic moc. Nejsem si úplně jistý, a ještě oni tady mají váleční psy a vlky ledový, poloviční regimenty, nejsem si úplně, a ještě tady tohle je skrytý, tam bude zase troll nějaký asi. A všechno, mimochodem, jsou to zkušený regimenty, jo. A proti těmhle s tím samozřejmě jsou nejúčinnější kopínici a já žádný nemám. Mám jeden regiment, který by byl tak ze tří čtvrtin plnej. Teda případně ještě tyhle ty oštěpaře, to by byly dva regimenty zhruba. Takže si úplně, a Wulfrik je hlavně úplně v háji, tak ten mi nepomůže, že jo. Proti jejich hrdinovi, který, my jsme ho zabili vlastně, tak to nevadí, ale furt Wulfrik nepomůže. Nejsem si úplně jistý, jestli by ta bitva dopadla dobře, respektive by asi dopadla natolik špatně, že bychom, pokud by, já myslím, že bychom nevyhráli. A nebo tak tak. A nejsem si úplně, nevím, nechce se mi do toho. Stejně, uvidíme příští kolo, že se nemůžeme pohnout. Nebo vlastně já jsem začal verbovat, nebo to bylo hnedka po bitvě. Teď už nevím. No každopádně dáme další kolo, nic kupovat, stavět teda nebudeme. Já tady jedu přepadový postavení, což si myslím, že je chybný. Myslíte, že bych ho porazil? Hele, já se přiblížím na hranice našeho a já jsem naverboval tři regimenty, který... ty tři regimenty mi akorát vezmou ten příjem. Kolik je tady posádka, Trolley Fjord? No, tady další posádka zajímavá. No, dobré. Ve vtipné přepadové postavení. Sice ani v přepadovém postavení by tahle armáda to zřejmě nezvládla. Konce stáhne do Trollího fjordu, předpokládám. Ano, předpokládám správně. A upevní se tam a bude se tam snažit ubránit našim armádám. To je sice od něj hezké, ale problém je, že já se potřebuji tady trošku asi doléčit ještě. No, tyhle pospojujeme a asi prdíme na léčení, ne, hoši? Co vy na to? To mají 90 mužů v regimentu, to znamená, když to pospojujeme, tak budeme mít kolik? 115, to je 25 navrch a můžeme to přidat sem akorát. Takže to budeme mít tři plný regimenty marodérů. Tohle pospojujeme, to vznikne 67, těch má být 68, to je akorát. Takže tři regimenty oštěpařů. Tohle bude poloviční typ berserkři. Wulfrik bude furt v háji, ten bude muset zůstat vzadu někde.
nebude moc bojovat. Oni ale mezi tím určitě naverbujou, no oni už budou plně, Je blbé, oni už budou prostě plně než já tam vůbec dojdu, že jo. Tak už budou plně zregenerovaný, to stejně po té bitvě. My jsme v podstatě okolo pozádu za nima. Můžu já dát obléhání pomocí tohodle a pak dorazit s Wulfrikem teprv? Funguje to takhle vůbec? A hlavně tady? Víte co? Si to uložíme, protože si tím úplně nejsem jistý. Doufám, že nepřepisuju, ne, dobrý. Nechci odchod do Windows. My zautočíme a můžeme obklíčit. Já úplně nejsem si jistý. Obklíčení místo přímého útoku, můžeš si to obklíčit ze všech stran, počkat, až nepřítel vyhladoví. 6 kol, dobře. Budeme obklíčovat. Může na mě zautočit v tom případě? Tím si právě úplně nejsem jistý, jestli on může vyrazit, protože mě se to teda ve skutečnosti fakt nikdy zatím nestalo za 120 hodin hraní. Docela vtipný, že... Protože já tady s Wulfrikem chci zůstat co nejdýl, aby hlavně on se vyléčil. A ty vlci, ten zbytek pospojovat úplně nemusím, teďka teda v tom případě, takže my tady počkáme. A že bych ještě teda naverboval někoho. Naverbujeme ještě... Ještě další... Dva regimenty asi. Já bych mohl teoreticky válečný psy naverbovat. Proti komu ale bych je použil? Nechci v diplomaci, kamaráde. Proti komu bych je použil? Proti těm oštěpařům, případně proti... Ale tady máme ještě šampiony. A s obouračíma zbraněma, kopijníky. Proti pěchotě třeba, proti lovcům. Taková rychlá jízda, že určitě ty váleční psy. Slevá proti zbroji, což tady nehrozí u těch marodérů, že by měli nějakou extra zbroj, vysoká rychlost, šupinatá kůže, to je fajn. Jejich 60, taková lehká jízda, rychlá. Se mi úplně teďka nechce stavit tu... To bylo fajn, ale potřebujeme kovárnu zatím. Já naverbuju takhle tyhle dva regimenty ještě. Budeme to přehánět, protože nejsme úplně finančně na tom nejlíp, ale po bitvě věřím, že budeme zase pospojovávat. Můžeme počkat, uvidíme, jak tohle to proběhne. To jsem zvědavý, protože jinak si to zase nahraju a... Jo, on může zautočit normálně. Takže oni nikdy neutočili v případě, protože jsme měli přesilu, že jo, takže nikdy neutočil. Ale ta armáda, která je tam jakoby i v tom obklíčení, může normálně vyjet do protiútoku. To je dobrý vědět, takže načíst. A tím pádem nebudeme útočit s tímhle s tím naším hrdinou. Ale počkáme stále v přepadovém postavení, dokud se Wulfric asi úplně nevyléčí. Nebo normálně půjdeme s tím plánem bez dalšího kola a rovnou půjdeme útočit. Mohli bychom, dojede ta druhá armáda, ale semhle dojede. Wulfric dojede semhle, co kdyby dal pochodový postavení, dojede až k tomu, takže bys mohli být hnedka vedle sebe. To není vůbec špatný nápad, to znamená, my teďka budeme spojovat, říkal jsem tyhle ty dva regimenty, tady zbyde tohle s tímhle regimentem a tyhle ty dva regimenty spolu, tak. Já bych teda zvolil pochodový postavení. Prvé teda dáme... Já se tam nedostanu, protože to je... A to mi ukazuje to celý obcházet, jo. Protože tady je ten kruh kolem města. A ačkoliv tam můžu jít, tak mě to tam nepustí. Tyhle, ono mě to tam fakt nepustí. Dělá si to srandu, ta hra? Undefeated.
OK. Tady můžeme s Wulfrikem. By měli být teoreticky spolu. No, máme to uložený, takže vyzkoušíme, protože tyhle ty... Dál už to nejde. Měli by být teoreticky oba ve stejném jakoby tom svým kruhu. Když jeden, když na jednoho zautočí, tak se druhý připojí. Což je jako jo, ale budou unavený v bitvě. Škoda, nevadí. Jsem se vlastně... Počkejte, jak to je? Já myslím, že tam neukáže ten meč, jenom... Je dobrý, že se ukazuje vlastně ten příjem, který získáme z vyplenění. Pojďme se podívat na diplomaci, jestli se něco nezměnilo v našem vztahu s Vargy. Vargové, no, mírně se to zlepšilo, ale už ani nechtějí obchodní dohodu, to asi ani nemá cenu už zkoušet, teda v tom případě bylo žlutý, teď už je to, přitom bodově je to stejný, jako počtem to, těch vztahů, ale oni už nechtějí ani obchodní dohodu, to je krásný, to potěší. Ty vztahy tady, jako diplomacie norské asi nebude úplně nejsilnější stránka. Já myslím, že pomocí sekery a meče to půjde snáze. A bez tolika nervů zřejmě. No, přemýšlím stavět něco nebo počkat. Ne, budeme čekat s penězma vzhledem k tomu, že po bitvě asi bude potřeba trošku obnovovat armády naše. A to bude finančně bolet a vykrvácíme lehce. No, uvidíme, jestli on naverbuje nějaký velký množství jednotek. Ledové čepele, vzmuž se nebo zemře, z provincie minus 15 nás úplně teďka netráví. Máme bonus... to mají všechny frakce, tohle je pro nás, plus 10% pro všechny marodéry, všechna vojska. Dvě kola zbývají. A růst provincie. No, my teoreticky je teďka teda můžeme začít vyhladovět, protože by na nás neměli zautočit a nemělo by to být možný ani vzhledem k tomu, že teda budeme obklíčovat, asi tam nemůžou verbovat, že jo, takže nemůžou posílit tu svou armádu, aby nás přemohli, protože kdyby verboval víc, tak nás bude moci dostat. Tady je 7 regimentů a 11, to máme 18 a my máme nějakých 24 regimentů, sice slabších jednotek a ne úplně tak silných regimentů, ne úplně plných regimentů, ale jo, jako obklíčíme to každopádně, to bez pochyby. Změníme teda naše postavení, možná bychom mohli se posunout lehce, aby naše armády šli z jiných směrů. Už je to více vyrovnaný boj, ale já asi... šest kol je šest kol sice, ale polovina armády, nebo polovina toho života té armády za šest kol je polovina armády a upřímně řečeno, Wulfric na tom není úplně nejlíp a já bych ho v tom boji docela potřeboval. Co tam teda měl za tu jednotku? Tady nevidím. Počkej, berserkry nebo... Měl 6 celkem trolů, 6 trolů tady má. Toho hrdinu? Novýho? Toho hrdinu asi novýho tam měl. Jo. Nemožný. No, ty šampioni, ty jako... No, ty sekarníci tady jsou šampioni. Ne, ten jsou obruční. Tohle jsou šampioni. To je Thor Krakenson, to je velitel té posádky tam, ale jsou to šampioni maroderští. To by nám dělalo docela neplechu, hlavně koho bychom proti tomu poslali, že jo? Všechny naše obyčejní pichotní regimenty by dostali na frak a hlavně by měli co dělat s 6 plnýma regimentama trolů, to prostě to se nedá. Takže my to opět dáme do obklíčení a budeme doufat, že nezautočí v protiútoku, protože to by asi... Uvidíme. Uvidíme si zautočit, jestli si věří natolik. Marienburg, proč mi to posunulo takhle tu kameru?
Marienburg něco chystá, nebo? Mýtovačka pána koní, to jsme vynalezli technologii. Jako Marienburg se na něco tady, co? Zmohl? Ne? Vypadá to? Ne? Asi ne. Dobrý. Je tady, zobrazuje se tady, kolik teda 725, ono se to asi taky liší armáda od armády, že jo? 4885 už, tyjo. Je slušný, musíme zase udělat výpravu na Gorsel. Na ten Kuron, sice 10 000, ale tam je, myslím, že velká posádka, no jasně to nemá cenu, ale v Marienburgu je malá posádka, že jo? Tyjo, Marienburg 12 000 tam bylo, kdybychom dobili. My jsme byli docela bohatí. No, my nic neděláme, my nečekáme, my zkoumáme technologii, která nás zase posune o něco dále před naše nepřátele. Snížení ztrát vitality pro marodérské pěchotní jednotky, to by nebylo vůbec špatný. Nebo náklady na verbování míst pro všechny troly, ty troly potřebuju už, no, to bych chtěl. Síla zbraní 10% pro všechny jednotky kožených vlků, norské lidových vlků, psů. Už máme jeden regiment jejich, má druhou úroveň lovců, to jsme ještě úplně neprozkoumali to lovení stůr. Vozata je, kavalérie teďka teprve začínáme. Já myslím, že ta vitalita, aby ty jednotky vydržely díl bojovat, je docela důležitá, tak si to vyzkoumáme, pět kol. Které akorát stačí do vzniku těch ztrát. Diplomacie se lehce zlepšila opět. Heleme se. Obchodní. Boj. Vargové přijali naši obchodní dohodu a kmen Goromadný. Dohoda o neutušení. Zatím odmítli naši nabídku. Oni přijdou k rozumu určitě. Ti nemají. Počkejte, jak. Rudý, modrý. Oni nemají příliš mnoho možností. No, pevnost osudů, budeme vylepšovat nějak pevnost osudů, že bychom teď 3200 žet, to je většina našich financí, to jsme řekli, že ne. Něco levného, můžeme postavit něco levného za litr třeba 3000, 2000, to vím, 3200, já myslím, že necháme budovy budovama teďka. 2000, to je taky, to je 1500. Tady máme Björnlický sněm, tady jsem plánoval stavbu trolů. Já mám takový pocit, že trolů, že? Obětina masakrů, obětina války, to je která budova, to je tohle, že jo, jasně. Takže to bude výhodný postavit i tady pak. A tady necháme tedy kovárnu a blablabla, aby se vylepšilo tohle. Jo, super, dobře. Takže tohle stojí kolik? 2000, no, to je drahé furt. Pane, nechci to teďka dávat kvůli těm jednotkám, já vůbec nevím, co on má dál za armády. A jdeme dál, já se tady přemýšlím nad dalšími. Čopak, mír, nebo ne, to jsem nechtěl nápovědu. Jejich nabídky platby, mírová smlouva. Protinabídka. Dej mi vyžádat platbu, dej mi 4500 a plácnem si. Ne, nechceš, tak nic. No. Si troufám, co docela, když nemám armádu, která by byla schopná je teďka zastavit. To docela jo. Nemůže teda verbovat, že jo, předpokládám, jo, on je to dokonce i nějak jako useknutý, aby mi to jako, nebo není? To je vždycky takový useknutý. Teď nevím. No, je to useknutý asi vždycky. Vargové se, to se nám pěkně zlepšilo z Vargy, já můžu rovnou to podpořit dohodou o zhoršující se, proč se to zhoršuje? Velká mocnost, my jsme teda velká mocnost jako blázen, hele.
My to můžeme, hele, jo, nám to zlepšují ty nájezdy proti skellingům a válka proti zimním zubů a vojenské kroky proti ním, ano, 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 to nám to hezky zlepšuje. Přístup pro vojenské jednotky je už jen, máme o mnoho lepší vztah, ale přístup pro vojenské jednotky už je červený a šance teda nízká, nebo pravděpodobnost zajímavé. Tak, jdeme dál, jdeme dál, jdeme dál. Mohl bych já verbovat s tím druhým Joudou? No mohl, ale globálně leda. On na mě útočí, on se rozhodl, že teda ho nevyhladovíme a že budeme bojovat. Budeme bojovat a to bude sranda, protože ta šance teda od našeho tady věrného poradce počítače není příznivá. No. Já si to uložím, rychlé uložení, že když tak dáme ústup. A jdeme vybojovat bitvu. To bude masakr trošku, protože jediné, co jsme naverbovali nový, jsou 3 regimenty kopijníků a jinak jsme tak nějak pospojovaní. No teoreticky výhoda je toho, že útočí a my bráníme. Mně by se úplně útočit nechtělo teda teďka v tomhle případě. Početně na tom jsme lépe, on je na tom lépe, co se... Hele, počkej, tohle je nový hrdina, ne? Trok, on má zpátky... Oh, fuck. Fuck, on má zpátky Troga. Kam dal toho druhýho hrdinu? To je špatný, on má zpátky Troga. Tím nás porazí. Jak to, že může naverbovat Troga do tý... Jo, on se mu tam zpátky objevil, to je ta... Když, jo, jak zemře, jak nám zemřela za elfy třeba Luren, nebo kdo to byl, nebo Dodan, tak ona po pár kolech se zase objevila z ničeho nic. To mi přijde tak jako automaticky, že se objeví. To bych jí měl přece naverbovat. Ne, že se mi automaticky objeví zase. Bych jí měl zase jako něco zaplatit, nebo prostě přijmout jí nějak zpátky ručně, a ne ty vole automatika. Kde máme posily? My máme posily tady, my si budeme bránit na tomhle kopečku asi. Týhle, no na tomhle kopečku zřejmě. Zkusíme... Škoda, že nevidím jejich posily, ale oni žádný, vlastně oni se jdou z jednoho místa, takže tam... To je stejný. No my vytvoříme asi střed z našich marodérů a kopíníky nechám jakože jednotky, které budou reagovat na... troly. Wulfriku, ty seš na tom tak špatně, že... To je špatný. Stejně na tom špatně jsou i naši vlci, kožení, marodeři, tady budou naše nějaké rychlejší jednotky. Oštěpaři. Musíme to rozestavit takhle. Uvidíme. Tyhle z ty jednotky necháme tady. Wulfric bude stát snad tady. Když tady není nikde, kde se schovat, a oni se stejně nemůžou schovat. Jediní marodéři se můžou schovat a vlci se můžou schovat. No tady, to je snad tady jedině se můžou schovat, ale přesto právě půjde nepřítel, tak to není úplně dobrá schovka. Jo. Můžeme je dát sem třeba, hle. Zahájíme bitvu. Jo, přijdou tady ty posily, sakra. Ne, vy pojďte sem. Tak. A...
co když... Jak vypadají pejsánci? On jsou takový... Zajímavý pejsánci. Wow. Fuj. Marodeři by mohli vytvořit druhou linii někde tady. A nemusíte spěchat, hoši, nemusíte spěchat, my máme času dost. Tak. Strikár je level 1, že jo, nebo něco takového. Takže jeho 2800 hitpointů, zvláště proti Trogovi, asi nebude úplně nějak zázračných. Teoreticky, co bychom mohli napadat takhle ze zadu. Kde má zbytek té armády? My nevidíme ty posily, odkud mu přišly. Kam až dostřelíme? A i za tenhle plácek oni už začnou chodit. Přesuneme naše kopiníky, protože tady evidentně jdou dva regimenty trollů. Tři regimenty trollů jdou přímo na střed, to znamená, my asi přesuneme tenhle ty dva regimenty a nasadíme tam regimenty kopíníků. Vy zaútočte a oni nemají distanční režim? What the hell? Vy máte distanční režim. Vy zaútočte. Tak. Vy už trošku přidejte. Tady už se to začíná rozjíždět. Trok tam. Zpět. Vyběžte sem. Vyběžte sem. Zaútočte. A tady mě trošku přeto. Tak. Běžte útočit na ty střelce. Se tady takhle napočte zatím. Posily má docela vzadu, on nečekal. Což je dobrý. Co jste zač? Pojďte, honem, jdeme. Trollové zdrhaj. Jeden regiment kopíníků tak zvládá regiment trollů. Wulfriku pryč. Pryč, protože ty jestliže spanikaříš, tak jsi v háji. Zkuste zautočit na tohle. Ne, vydejte. OK. Vy zaútočte na ně. A vy zaútočte na co? Vypalte na ty. Na ty troly. Máme furt dva pesany, ty se budou hodit, dva regimenty pesanů by mohly trošku zaměstnat tyhle sty. A pozdržet je ještě, než se vypořádáme s touhle armádou. Protože sakra, ty vozy mě tady štvou.
Vy tam nepotřebujete vejít, vy potřebujete být tady. Vy zvládnete tohodle. Tak, vy se vraťte zpět. Vy zautočte na tyhle sty, ale jděte na blízko stezky. Tak, vy doražte tyhle, vy zautočte na ně, vy jste čerství, to je v pořádku. Tady ty dva regimenty běžte dopředu. Wulfriku, ty se vyhýbej Trogovi, protože to by nedopadlo dobře. A vypryč, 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 vypryč. Tak. Člověk na ně zautočí tou jízdou a oni hnedka zdrhají. Tady teď dělejte, pobíte je. Tak, naši pesani by mohli zautočit v rychlosti proti, ne, šampionům. Obouruční zbraně mají nějaký zbroje? Nemají, mají zbroj prorážející. Mohli by tam zajet. Oh, rychle, kopíníci, tam jsou trolové. Oh, ne, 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 rychle zpět, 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 zpět. Sformujte se, sformujte řady, sformujte řady. Kde máme toho hrdinu? Ten hrdina vůbec nebojuje. Kde máme Wulfrika? Tady. Zbytky jednotek hezky seřaďte, to nevím, proč tyhle si tam... To je zničit, naši pesani zautočili, ty krávo, ty je zmasakrovali. Stáhněte se, protože na vás útočej ty jejich lovci, to není dobrý. Ty trlové mě docela štvou, protože oni útočej, pak rychle teda jaksi ztratěj morálku a zase útočej. Ale odlákali jsme 2/3 armády, to je super. Vězci se stáhněte a vy se připravte. Ne, neutočte, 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 otočte to tady takhle. Vy zautočte. Utočte do boku hezky. Potřebujeme tady sformovat ještě regiment hezky. Tak, Trok tady útočí na někoho, to si dodělá. Hele, já mu tady budu přehazovat tyhle ty už víceméně mrtvý regimenty, ať si s nima hraje a... Ne, tady hezky nechám takhle. Můžeme použít... To se úplně nepovedlo. Ostatně, jako vždy. Kde máme jezdce? Tady z nějakého důvodu máme jezdce. Takže takhle. Pesani, vy bojujete, vy nebojujete. Vy jste prostě se z nějakého... Jo, vy jste dojeli na místo určení. A já tady... Wow, Trog mi utočí na vůz. Trogu, ty vole, blbou ne... Jsem akorát dovedl ty naše... Počkejte, no to je 26 sekund. Oh, šajt. Zautočte na něj. Wulfrika, ne, do prkínka. Zautočte, Wulfriku zdrhej. Šajt, Wulfrik to asi nepřežije. Tak. O ty kráso, on má mrazivej. Zautočte. Kde máme pesany? Rozdělte se. A vy zautočte. Proč jste ten regiment kopíníků někde tady v prkínku? Vy zautočte na ně, ty zbývající jednotky, tak. Jak to vypadá, ty už zdrhaj. Wulfrik z nějakého záhadného důvodu stále naživu. Můžeme takhle? By asi šlo, ne?
To docela šlo. Jo. Tam jsme zmasakrovali. To znamená, vy můžete zaútočit dozad. Tak. Tady bych měl mít někde ještě nějaký regimenty prostroušený. Máme někde něco? Tady máme plný regiment. Ne, nemám. Jo, máme. Ne, to je hrdina. Ale máme tady psy. Hrdina, zkus toho troga teda. Pesánci, zkuste taky troga, on bude mít zbroj určitě, ne? Nebude mít zbroj? Sakra. Ne, on má zbroj pro rážič. On má regeneraci. Ale mohli by ho dorazit. Tak, vy z nějakého důvodu tam úplně něco, co děláte, tyhle, vraťte se. Protože to není... Není vtipný vůbec. Troly jsme tak nějak dokázali porazit. Pesánci zdrhají, ty... A! O, helebe se! Helebe se! Pesánci udělali svoje... Nekecej! Kolik mu zbývá? 470! O, ty no... Hoďte po něm ty oštěpy! Natoč, otoč, otoďte se! Dělej, no kam... No proto. Je hrozný. Člověk, aby... On se ještě stihl zregenerovat na víc HPček, než měl. 490. Oni mu nestačí dávat takovou damage. What the fuck? Vy zautočte na něj. Já tady nemám... Mám tady pesánci. Pojďte. Já potřebuji zabít. Ano, vlastně ho nepotřebuji. Ale potřebuji, on utočil. To přežije, když utočil. S obklíčení. On se léčí, tyjo. On se stíhá léčit. Čtyři hafaní tady. Čtyři blkodlaci. Doběhnou ho, oni jsou pěkně unavení, asi zadýchaní. Oni jsou lehce zadýchaní. Oni takový ranní tady běh. Ale hranice je tady, to už nestíhnou. Ani kdybychom se po to Pyrrhovo vítězství, jakož to už začíná být asi zvykem norsky, ukončíme bitvu. Rozmístěno kolik nějakých 1500 mužů proti kolika 800 50 60. Takže něco málo přes polovinu měl. Ale koukněte na to troga 245. I když je fakt, ten je hrdina silný jako prase, to teda za prvý. Jo. Za druhý ovšem je fakt, že já jsem mu házel už poměrně rozsekaný regimenty, aby se jima zabavil, jo, aby mi nešel po Wulfrikovi, protože kdyby ho zabili, tak okamžitě veškerá morálka jde do háje, a aby nešel po nějakých silnějších regimentech, no. Takže, no a ty trolové samozřejmě ty nadělali obrovskou paseku, jako 80, 73, jo, tyhle ty vlci z nějakého důvodu taky nedělali paseku, kde tam bojovali, sakra. Jo, ty bojovali, nebyli oni na tom levém křídle? Mě tam trošku překvapilo, že tak brutálně zničili ten regiment. A ty berserkři 131, ty kráso. To jsou ty zkušenosti, no, vemte si, že oni jsou zlatí. Jo, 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 to jsou zlatí. To je kolikátá hodnost? To je devátá hodnost, že jo? Ty vole. No, vemte si, prvoúrovňovej a druhoúrovňovej troll má 35-26, tady teda tenhle má, ten čtyřúrovňový má sice jenom 11, ale jo, pěti a šestiúrovňových 80-65, tříúrovňových 73. A můj berserker, to byl poloviční regiment, takže to se úplně nedá tak nějak srovnávat, no. Máme neskušené jednotky a ty zkušenosti, já doufám, že se tam dají nějak jakoby získat i pro norský, nebo pro Norsku jakože při verbování. No přesně 1500 jsme rozmístili a 1000 jsme ztratili. My zkusíme doplnit, co se dá, tyjo, ty regimenty pěkně prořídly. Jemu ta armáda prostě zůstala. Ty vole, to mi neříkej ani ze srandy. To mi neříkej ani ze srandy, že mu to zůstalo.
Já budu muset pospojovat, co se dá, přesunout, co se dá. A zautočit prostě ještě jednou. Trolley Fjord má stále obranu. Ty vole. Já jsem stále v obklíčení, ale. Oni budou mít ztráty, ale příští. Aha. No, to je ale něco, co se dozvíme ovšem až příští díl, protože teďka už se to sem nevyjde a potřebuji dělat kratší díly a je to opět 40 minut. A to není dobrý, protože bude trvat díl, než se to nahraje na YouTube. No, každopádně, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer a zašlo Let's Play za Norsku. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau!